Dlouho chystaná revitalizace sportovního areálu Prokopávka odstartuje v pondělí 14. října. Cílem města je vybudovat z chátrajícího areálu moderní sportovní centrum, a to nejdéle do 2 let. Celková investice je 183 milionů korun bez DPH. V první etapě projdou revitalizací 3 navzájem propojené budovy. Vzniknou tam moderní restaurace, recepce, pokoje, kanceláře, šatny, prostory pro wellness, sklady, společenská místnost a další. Nebude chybět nová inlineová dráha, malá tělocvičná, parkoviště a fotbalové hřiště. Do prvních ročníků bakalářského i navazujícího magisterského a doktorského studia se na Západočeské univerzitě během září zapsalo 4920 studentů, píše o tom portál Plzeň.cz. Zájem o studium je tak o 315 uchazečů vyšší než v minulém akademickém roce. Nejvíce studentů se přitom zapsalo na ekonomickou fakultu. Následují fakulty filozofická a pedagogická. Na Západočeské univerzitě studuje v současné době více než 11 000 mladých lidí. Plzeňská lokomotiva, 20. ročník závodu v olympijském karate. Účast 20 států a tisícovky bojovníků. To byla evropská Grand Prix. Soutěžní disciplíny, souborové cvičení kata a kumite, tedy volné zápasy. Souborná cvičení jsou přesně rána, je celkem asi 102 cvičení sestav, který musí být přesně rány, a ty jsou hodnoceny rozhodčími ve dvou bodových rovinách, a to v technické a ve fyzické části. Co se týká kumite, tak ten volný zápas samozřejmě má své pravidla, údery, kopy jsou dány a hodnotí se podle složitosti, náročnosti těch jednotlivých úderů a kopů. Máme tady národní výběr reprezentace, který se tady připravuje, a máme tady závodníky, kteří jsou účastníky i medailisty z Evropy a ze světa. Ta disciplína, ta trpělivost, že prostě někdy se ten zápas povede a někdy ne. A člověk někdy jede 2 hodiny z Prahy, 6 hodin z Prahy a vypadne v prvním kole a zase jde domů. Tak nevzdat to a pokračovat dál. Třetí místo na mistrovství České republiky a pak jsem se účastnil i akademického mistrovství Evropy právě tohle léto a zároveň na mezinárodní šampionátu v Gruzii jsem byl druhý právě tohle léto. Co se týká týmu, první 2 příčky obsadili České Budějovice a Liberec. Tím se Česká republika dostala na první pozici mezi soutěžícími národy. Plzeňské zastoupení klubů není jich zase mnoho, protože to plzeňské karate momentálně stoupá v té špičce, populární sice je. Máme tady vlastně Žilisko v ohni, který se připravuje na Evropu, anebo tady máme mladý a začínající dětičky, které mají šanci se samozřejmě probojovat na ty mezinárodní úrovni. Z Plzně Miroslav Sedláček, Plzeň TV. Více než 83% obyvatel Západočeské metropole je spokojeno se životem v ní. Ukázal to dotazníkový průzkum, který provedlo město na svém internetovém portálu. V anketě respondenti odpovídali na 16 jednoduchých otázek. Lidem se v Plzni nejvíce líbily kulturní akce, parky a zeleň ve městě, kvalitní MHD a velké sportovní vyžití. Do ankety se zapojili 2000 lidí, nejvíce ve věkové kategorii od 19 do 35 let. We'll be right back.